tak my jsme do zápasu vstupovali s velkýma problémama. Víte, že jsme měli spoustu hráčů zraněných. Dva vlastně hráči základní sestavy byli vykartovaní. Hlavně Vítě Beneš nám dneska chyběl, který vlastně měl vynikající formu a potvrzoval to v posledních zápasech. Já si myslím, že ten zápas byl o dvou poločasích. My jsme ten první poločas absolutně prospali. Nedostali jsme se do hry, měli jsme tam vlastně v průběhu první poločasu jenom jednu střelu. Jinak vlastně jsme bránku neohrazili. V tím druhém poločase trošku jsme přeskupili řady. Začali jsme hrát na čtyři obránce. Trošku byla bouřka v kabině a vlastně ten výkon se zlepšil. Samozřejmě vyrovnali jsme jako jejich velkou chybou, ale potom jsme s tím měli další spoustu přežitů, kde jsme ten zápas ještě mohli vlastně dotáhnout do vítězného konce. Bohužel se nám to nepodařilo a chtěli jsme dneska vyhrát, to se nám nepodařilo a z toho jsme zklamaní. Trenér, děkuju. Honzo, první otázka. Dobrý večer. Čím si vysvětlíte ten prospaný první poločas? Máte doma proti Bohemce, čeká se, že budete aktivní? A... Tak nabádali jsme hráče, hrajeme aktivně. Samozřejmě oni určitě věděli, o jak důležitý zápas jde. Chtěli jsme ho vyhrát, chtěli jsme se posunout na 27 bodů, ale bylo tam spoustu změn, spoustu nových hráčů. Dneska jsme vlastně nastoupili tři mladí hráči, kteří vlastně se dá říct, odvedli výborný výkony, ale nebylo to ono z naší strany. Jestli to bylo rozestavení, nebo jestli to potom bylo, museli jsme trošku Kubu Pleška stáhnout do té defenzivní části. Potom jsme ho v ten druhý poločas se předsunuli na toho místo, na tu desítku, kde jsme hráli vlastně jenom se zmrzlým jedním defenzivním a to už se zlepšilo, no, ale v té útočné fázi nám chyběli hráči. Další otázka. Něco? Jirko? Jak jste byl spokojený s tím, že tam naskočil David Zima, který vlastně celou dobu tady už se počítal s tím, že do toho Zimy vlastně nebude k dispozici, pak tam museli jít v podstatě z minuty na minutu nebo na dvě minuty tam rozcvičoval. Tak David Zima byl pro nás vysvobozením, protože trošku jsme ho, neříkám přinutili, ale trošku jsme ho tlačili do toho a se co nejdřív uzdraví, protože jak to vzniklo s Vítou Benešem v Karviné, že měl karty, tak jsme měli problém. Jo. A zaplať pán Bůh, že to všechno tak dopadlo, i když ten Zimič říká, že ještě není super kondičně připravený, ale v té situaci, jak se stalo vlastně Štěrba, jak se mu stalo zranění, tak on odvedl výborný výkon vlastně a dneska musíme i pochválit, že vlastně na to, že měl druhý start v lize a po tak těžkým zranění a vlastně tři týdny netrénoval, odevzal dobrý výkon. Tak samozřejmě u něho nešlo o tak dlouhou dobu, byl tam týden v takové rekonvalenci, ale i Mojmír dneska, jestli jsme si všimli druhý poločas, podržel spoustu míčů, měl tam šance, jo, bojoval. Já říkám, ty mladé kluky musím pochválit, pomaly se zapracovávají a věřím, že z nich do budoucna budou hráči, kteří to mužstvo potáhnou. A to na Vláďu, když se nedařilo, nechtělo to právě do těch zkušených 93, aby za to zatáhli a oni to potáhli na nějaký mladý. Tak z toho jsou já nejvíc zklamaný, protože tam bylo dneska i spoustu hráčů, kteří si hlavně tím prvním poločase dělali, co chtěli. Neplnili úkoly, dozadu se jim nechtělo, vůbec, jak kdyby si přišli na to hřiště zahrát a z toho, to mě nejvíc mrzí, protože vlastně oni, kteří by to měli táhnout a to mužstvo i v kabině, a i vlastně na tím hřišti trošku tak trošku spucovat a ne, aby to tam potom mladí, vlastně ten Mojmír, ten se snažil, ten chtěl dát gól, jo, na něm to bylo vidět, ale od některých těch starších tam nějaké ty emoce vůbec nejsou a to je momentálně náš největší problém, kde těžko dostáváme to emoce do toho zápasu a pak s tím tak těžko bojujeme. Je problém, že vám chybí třeba kvalitnější roťák, tam prostě nemáte sílu, i kdyby byl třeba zdravý, že a nebude to ještě to doplnit, bude to vaše pozbavení třeba tady na pomenu na řešit? Tak my s tím bojujeme celý podzim, to víte, samozřejmě 10 remis to je hodně. Jo. Když to vezmete 10 remis, stačilo, kdybychom vlastně jenom z těch 10 aspoň dvě zápasy vyhráli, byli by na 30 bodech, ale to je všechno kdyby, že? Protože to od něčeho vypovídá, že máme 10 remis, jak říkáte, ten hroťák nám chybí. Nešport se nám v 6. a 7. kole zranil, potom tam naskočil Kuba, on z nějaký světlý momenty byl, ale už to nebylo taky ono a potom dalšího hroťáka nemáme, ale na to se já nechci vůbec vymlouvat. My jsme ten podzim měli trošku lepší zvládnout, ty body nám chybí, chtěli jsme mít 27 bodů a
z toho jsou dneska zklamané, že jsme to nedotáhli, to vítězný, to zápas do vítězného konce. Ještě se vrátil k těm mladým hráčům, jste v průběhu podzimu, mluvím, že to mužstvo možná bude potřebovat nějaký zásadnější věc. Dobrá zpráva, že je kam sáhnout, kdyby se k tomu přistoupilo, protože já si těžko si můžu představit, že Sigma koupí 4-5 hráčů. No to máte pravdu, jo? Ale já když někoho dám pryč, tak já potřebuji mít náhradu. Jo? A já než někoho pošlu pryč, tak musím mít nějaký hráče vytipovaný a musím tu náhradu přivést. A těžko se nějak hráč vybírá pořád nějak na doporučení z mailu a nějak z Instatu a se na něho podíváte a na takový. Takových hráčů už tady nám projde rukama mnoho, ale třeba se netrefíte a pak je to problém, tak jak můžu přijít na Standýrem, že? Ale jedna věc, my jsme se o tím bavili, chtěli bychom přivést hráče, který ho známe, který je z nějakého oddílu, kde pravidelně hrává, víme, co od něho můžeme čekat, takže nějaké takové hráče chceme dovést, ale můžeme dovést v té době, nebo pustit někoho, až ho budeme mít nachystaného. A uvolnit to je jednoduché, ale potom nám vlastně budou chybět dokonce i kusy a ty my nemáme. Možná to zase navážu, je to teda vlastně proveditelné v zimě, nějaká ta obměna nebo okysličení, můžeme to nazvat jakkoliv, už v zimě. Je to moje přání, protože určitě si myslím, a i vy to vidíte, to mužstvo je bez emocí, to je bez emocí a to mě chybí. Chtěl bych to nějak okysličit, nějak dotáhnout nebo přivézt hráče, kteří prostě ať nejsou třeba ani tak po té technické stránce nebo to, ale ať mají emoce nějakého vůdce tam do středu hřiště, který by to dirigoval. Já řeknu tady mezi náma, kdyby který mě zavadil, tak máme o 5 bodů více nebo 6. A to za tím si stojím. Ten by mě narovnal tam na tím hřiště ty některé kluky, kteří to potřebují a dal tomu nějakou tam nebo dořvali, jak se říká, prostě, nebo podirigoval si, takže ten by mi úplně stačil. Protože my jsme z těch spoustu zápasů, když to vezmete ten podzim, ať je to Slovácko, Karvina, to, co my jsme ztratili, to je žalostný. Tolik bodu. Ještě jenom, nejde se asi na to nezeptat po zápase. Já jsem teda zaznamenal poprvé, nějak víc ozývalo se látal ven. To je normální. Tak to je. Jméno, padlo tady jméno Tandýr, hodně otázníků, fanoušci nevědí možná, tak proč třeba nedostal víc šancí a říkal, že nevyšlo to? No, protože na tréninku nevypadal tak, jak jsme chtěli. Máme pocit, že si tady udělal z toho dovolenou půl roku a to je špatný. Dneska ani na zápas nepřišel, prostě ho to nezajímá. A tady další hráči, kteří dneska na zápase nebyli, v kabině nejsou. To je smutný. Já to navážu, jste nevěděli o jeho morálních hodnotách, protože už v tom roku... Ano, věděli, já jsem... Pár jsem měl problémy určitý. To jsme všechno viděli, i s panem Holoubkem jsem mluvil, pan Minář s ním mluvil, všechno jsme měli od něho věci jsme věděli, ale on taky střelil 8 gólů. Já když jsem proti němu hrál, tak mě taky zaujal. On vlastně zádama k bráně hrál výborně, sklepával míče, ale samozřejmě nemůžeme asi srovnat Slovenskou ligu a Českou a bohužel potom to se tady projevilo a na to jsme doplatili, ale to jsme všechno tyhle věci věděli. A další nás táhlo, že nemáme útočníka, my jsme potřebovali, za každou cenu, ale chtěli jsme to ještě doplnit, aby jsme vlastně nějaký útočníka dovedli. Byl zadarmo, nestál vůbec nic, takže proto jsme se proto rozhodli. Ale znovu byl to hráč, který jsme zase, já jsem ho znal, ale sledovali jsme ho přes Instat, jo, taky věci. A další věc přišel nepřipravený. No, víte, on byl v Americe, další měsíc, než jsme ho připravovali a pak to tak vzniklo. No. Ještě dotaz. Byl to České lize zvlášť po x letech, tak ten půl rok, já vím, že to těžký krátce, ale pozitivní převáda, negativní bylo tady dost věcí s rozhodčím, ale ne, když jsem byl spokojen, tak jak v globálu. Tak momentálně mi překládá zklamání, protože těch bodů je málo, to si přiznejme. A kdybychom na to neměli, tak řeknu ano, neměli jsme na to, ale my jsme na ty body měli a tak jak jsem říkal, 10 remis to je moc. 10 remis to je za půl roku hodně. My jsme sice jenom 5 zápasů prohráli, ale prostě remizama to nenaskakuje. A to je ten, prostě to je tam nějaký ten morál, který mi tam strašně chybí v tom mužstvu a jak to říkám, ty emoce, protože věřím, kdyby tady bylo
průměrným, nebo průměrný, když to srovnáte se Slováckem, Slovácko je, má emotivní mančaft, to je, to když jste tady viděli, tady šlapali, drabali, to sami Liberec, jo. A toto mě prostě u nás chybí, tady nějaký ty emoce dostat do té hry a do toho zápasu během zápasu. Já vím, na co narážíte. Narážíte na našu rozehrávku nebo takhle věci, ale vidíte, vidíte, samozřejmě Vencejlek měl jinou představu, jiný to, my to na tréninku trénujeme, chceme rozehrávku, děláme to, pracujeme na tom s klukama, samozřejmě potom přijde zápas, já nevím, jestli jsou nervózní nebo jestli to nechtějí, ale a i dneska, jo, ta, dneska jsme měli tu rozehrávku takovou kostrbatou, jo, je to všechno, spoustu věcí jsme zkazili, samozřejmě tam mladý zmrzlý, který je mladý hráč, taky to všechno působí na ty hráče, ale jinak se hraje, když máte víc bodů a teď si můžete dovolit udělat nějakou chybu, anebo když vlastně to mužstvo hraje pod nějakým pořád nějakým stresem a chcete ty body získat. Jo. To sami jsem, tady jste mě kritizovali za Slavy. Já mít ze Slavy o 5 bodů víc, tak budu hrát na vítězství a nebudu střídat tam někde, ale taky bylo to tak, že vlastně dostali jsme v 5-6 zápasech gólech u konce a teďka otevřete hru proti Slavě a dostanete v 6 zápasech a budeme vypadat jak blbec.